Sice to nikomu nebude vadit, ale i když... No jestli to takhle nechá, ale na libě. Ale doufejme, že ne. Ty autobusy taky ještě stojí. Tak oni tady ty autobusy ještě stojí? Ano, stojí tu vše. Ty autobusy tady ještě stojí. Tady ty autobusy ještě fakt stojí, ještě mají jen tři, ne? To je dva. Jo, je jich tam tři, jasně. Ještě stojí, nebo... Já doufám, že se... Ten os bude výhavný. Jsme si koupili ten zase energetáček. Nevíme, ani my, jestli to bude výherní. Pomalu se to začíná vybíjet, ale jenom pomalu, když to je nabité do půlky, tak se to vybíjí pomaličku. Hezky pomaličku, hezky pomaličku se to vybije zase. Hezky pomaličku, hezky polehoučku. Viděli mi, že jakoby nic. Pak už nás, a počkej, pak bude ten večírek. Se také bude teďka natáčet, 10. večerek se bude natáčet, to bude další video bude, a pak bude video a pak bude video s těma skousama, ale a asi to měl někdo nějaký komplikace, nebo se mi to zdálo. Komplikace. Jadadá. Který mám vlastně volno, že? Moment. Kamo, ty karami! Jsem se chtěl koukat ten hovno... Jak se jmenuje? Hovno, co to je? Není to hovno, co to... Jo, kamo, je! To je kamo normálně hovno, co to... Kam to je normálně hovno, co to... Kde je? Počkej, ty jo.
Jo, tak ten zvuk dělá hovno to. To je jasný, že to byl on, jasný. Kaja mi to bylo hovno to. Jo, ten zvuk, jo, už jsem si vzpomněl, ten zvuk dělá hovno cud. Co, že je nakladní? Jak to, že je nakladní? Oni říkali... Ale není tam vidět ani uhlí ani. Tak asi je jenom nakladní jel. To je jaký divný, tyjo. Tak to bylo jaký divný. Kamo, jel... Teďka jel normálně ten nakladní, a nám to ani nedošlo. Jo, tak ten zvuk to bylo hovno cus, jasně. Rami ta uholíčka. Písaku, miláčku, slíčku. Ty ukáš? Dobře já. Kouk, počku, ty to dám. To, kdybych spadl s telefonem, tak to by nebylo špatně, ale doufám, že ten písanek je vodě odolný. No, to by taky bylo. Už jen 2 minuty. Miláčku, a když jsem zase... Jsem kukrtyhle. Už se těším, až bude pyrotechnika, tyjo. To zase bude dlouhý, hej. Kámo, to zase bude dlouhý, tyjo, hej. Ale musí další. Kámo, to zase, tyvole, to zase bude... Tyvole, to zase bude dlouhý to video. Tyjo, to zase bude dlouhý, no. A pán, že si to... To je zase... Tyjole, to jsou dobré. Hledy, tyjo. Miláčku, písaku. Miláčku! On zas byl pěkný, miláčku. Ty vole, mě tak mrzne ta ruka. Ne, mě si nevšimejte. Mějte, že jakoby nic, jo? Dělejte, že jakoby nic. Zas bude dlouhý, ty vole, ne. Ty jo, to bude dlouhý, to asi. Ach. Dámy a ježimaria. To má zase komplikace možná. Se kýchám možná. Zdravíčko. To zase bude zase dlouhý to video. Miláčku pejsánku. Počkej. Tady ten už odjíždí a pak má jet krenom v Olomouc. A pak má jet, další vlak. Jakoby. 9 minut to bude nahrávat. To se bude, to 9 minut se to bude dlouho a půl to nahrávat. Yes.